Thank you.
Thank you.
defense. Did you recognize 5 times that you lose ball out one-on-one? Is the player back on you? And running there back, they change two players every single time. Transition. Has to go from the middle. They come in two players. Pass the ball to the back player. And now, right back. Center player, left wing. Okay? Everything is about defense. Cover the line. They are running behind our back. Concentration, communication, continue to play.
on us. Now we go with two changes now. Jonas, two changes. You and Reichel goes inside. You go inside first. Second, you go in. Okay. Hey, listen. Play. Put here in the left side. Open directly. And we play directly. Wojtek, you go three. Hey, here. Hey, listen. Minimum the ball. No pass to pivot. To the ball. Okay, after this. If there are one situation at the end, play one situation Zadek or Kasparek. Let's go, let's try to play until the end, guys. Jakube, ten výsledek v tomhle zápase není tak výrazný jako v prvním střetnutí s Izraelem po prvním poločase. Čím to? Tak Izraelci hrajou taky o všechno, oni potřebují vyhrát, aby se zkusili ještě z třetího města kvalifikovat, takže dávají do toho zápasu všechno. Hrajou trpělivě v útoku, nezbavou se snadno míčů, takže musíme na tom víc teďka v druhé půlce zapracovat, aby jsme vyhrávali. Aby jsme byli víc trpělivější v obraně a nedostávali tak snadné góly potom. Oni hrají o všechno, vy už máte své jisté. Jak náročné je koncentrovat se do tohohle zápasu? Tak myslím, že my jdeme dnes do zápasu taky na 100%, že chceme vyhrát, kor doma chceme se rozloučit před domácí, kvůli jsou výhrou. Takže myslím, že tam ta koncentrace určitě je, jenom musíme na tom ještě víc zapracovat, aby jsme v té obraně víc zapracovali. Myslím, že útok není špatný, ale v té obraně musíme ještě máknout. Díky, ať se jde. Jo, díky. Tolik tedy hodnocení Jakuba Štěrby, no a my už se můžeme vrhnout na přestávkový program, který bude patřit komu jinému než Martinu Galiovi.
Thank you.
houses to help him to go out deeper. And if someone is alone on the court, that's the left wing, Marek Pancho. And we spoke about this half out in attack. Stop these tricky passes down to pivot from 3 meters tall. Why we are doing this? Pivot has a role to take them on side. And then we will cross simple leagues, double leagues in attack. You start as a left back player, then make Hugo and change. And then you attack number three, not number two. All the time, legs are winning this game, okay? Movement, three back player, wings, wide position, pivot important. Hey,
minutes we need. One. Why we are fast? There's no reason. Use your legs, go to the end. Every time use advantage. Whenever you have advantage, go to the end. 2 minutes special. Put the pivot on position to make the screen or to move. Okay? In defense, Leon. Yes, yes. You're coming out on 5-1. Okay? Leon is out. Tomer is behind. He's back. Thank you.